Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Michal Semín, někdejší předseda a nyní člověk, který pracuje v hnutí Dost. Pane Semíne, slyšíme se? Ano, dobrý večer, pane Karpe. Takže přeju vám taky dobrý večer a díky, že jste si na nás udělal čas. Taky vám děkuju. Děkuju za pozvání a zdravím všechny posluchače. Teď bych se chtěl zeptat, abyste nám vysvětlil, co to je vlastně hnutí Dost, a potom bychom se začali bavit o tom problému, který nastal při vaší nominaci do Rady ČTK. Ano, dobře. Tak akce Dost, jak zní tedy správně ten název, je spolek, původně tedy občanské sdružení, dnes spolek, který vznikl před více jak 10 lety, v době, kdy se u nás projednávala Lisabonská smlouva, tak my jsme ještě s několika kolegy, s Petrem Bahníkem a Jiřím Hejlkem, napsali takové prohlášení, takový manifest, kde kromě tedy toho, že jsme v něm vyjádřili ten odpor k té podobě evropské integrace, tak jsme upozornili i na další nebezpečí, která vlastně ta doba přinášela, postupný útok na občanské svobody s nástupem té antidiskriminační legislativy. No a ten manifest vzbudil velký zájem, velmi jako záhy po svém vydání získal desítky signatářů, dnes už je to teda přes 1000 signatářů. A ta akce Dost dělá vlastně, kromě toho, že tehdy pořádala třeba i poměrně velké demonstrace proti přijetí Lisabonské smlouvy, tak pořádáme pravidelné hovory na pravici, dělali jsme různé jiné protesty v ulicích, ještě v době, kdy třeba byl Michal Kocáb ve vládě, tak proti tomu jeho úřadu pro lidská práva jsme pořádali manifestaci a tak dále. Takže máme i internetové stránky té akce Dost, takže tam se mohou zájemci si přečíst ten manifest, případně se k němu i připojit, pokud s ním budou souhlasit, a tam se také dozvědí o všech těch našich aktivitách, jak těch minulých, tak i těch budoucích, které teprve ještě chystáme. Jinak všechny ty debaty veřejné jsou zaznamenány na videu, takže tam je možnost si je dodatečně zhlédnout, pokud na ně tedy jako nechodí. Tak teď se dostáváme k tomu, že vy jste byl, aspoň pro lidi, kteří se o alternativu zajímají, tak akce Dost i vaše jméno bylo poměrně známé. Ovšem mezi běžnou populací se vaše jméno objevilo až nominací, kterou jste byl nominován hnutím SPD Tomia Okamury, i když dneska už to není to hnutí SPD Tomia Okamury, jenom SPD, do rady České tiskové kanceláře, což ve sněmovně způsobilo ohromnou bouři. A mně nebylo zřejmé, proč. Říkal jsem si, že kdyby vás tam nominovala třeba TOP 09 nebo ODS, tak by se nic nedělo a prošel byste, ale že to bylo SPD, tak právě proto ta bouřka taková ohromná. Vím o tom, že v prvním kole vám chybělo 6 hlasů, abyste byl zvolen. Tak mohl byste to popsat, co se dělo vlastními slovy, pane Semíne? No, tak pokusím se rád. Tak je to asi opravdu historicky poprvé, co volba do rady ČTK, což přiznejme si, není příliš teda významná instituce, tak dala podnět dokonce k vládní krizi, že jo, kdy se teda jeden z kandidujících, v tomto případě tedy já, stal obětí mediálního lynče s využitím všelijakých lží a polopravd a citací vytržených z kontextu s jediným cílem zabránit mému zvolení. Máte plnou pravdu, kdyby mne nominovala ODS nebo TOP 09, tak by to možná prošlo bez většího povšimnutí. I když, jak jsem viděl, Piráty, tak oni byli velmi dobře na to připraveni, takže na tom plénu oni okamžitě vystartovali, tak možná, že bych se tomu nevyhnul, ani kdybych byl
nominován někým jiným, ale mě, na druhou stranu mě by se asi nestalo, že by mě teda ty vámi zmíněné subjekty navrhly do rady ČTK, protože to byly například ODS, ústy poslanců Kupky nebo Stanjury, kteří na tom plénu vystoupili a právě s těmi z kontextu vytrženými citacemi se snažili prokázat, že buď to mám nějaký sklon k antisemitismu, nebo že spochybňuji oficiální interpretaci událostí z 11. září a podobně. To byli poslanci ODS, kteří proti mě na tom plénu velmi důrazně vystoupili. Takže jsem pochopitelně to, že jsem byl tedy nominován SPD, to vyvolalo paniku v kavárně, ale kdo ví, možná, že by to v tom plénu nebylo tak bouřlivé, kdyby vlastně na tu moji kandidaturu den předtím neupozornil pan Minář na té demonstraci Milionu chvilek, tak mi taky věnoval jednu z těchto chvilek na Václavském náměstí, kdy jaksi tomu svému publiku oznámil, že demokracie v této zemi není ohrožena jenom tím, že máme v čele vlády Andreje Babiše a za prezidenta Miloše Zemana, ale že hrozí, jak řekl, že následujícího dne bude do rady ČTK zvolen, a teď použil takový obrat, konspirátor Semín. No, pan Minář si to pochopitelně trochu popletl, že jo? Protože termín konspirátor, což znamená spiklenec, tak daleko víc sedí na něj. Že jo? Konspirátor je ten, kdo prostě se na něčem domlouvá za nějakým většinou nekalým účelem s někým jiným, jo? Kdežto pokud chtěl upozornit na to, že se zabývám třeba že analyzuji některé konspirační teorie nebo konspirační praxi, no tak by byl blíž realitě, ale označit mě za konspirátora, to je dost úsměvné a nesvědčí to o velké jako intelektuální zdatnosti pana Mináře. Nicméně Václavák hučel, že jo, přestože asi většina lidí slyšela moje jméno poprvé, tak v tu chvíli vrchní kádrovač mě správně zařadil, že jo, do toho tábora nepřátel liberální demokracie, no a to potom druhý den právě vyvolalo na tom plénu takové pozdvižení. Jako první to téma tam otevřeli Piráti, no a na to potom navázali poslanci ODS. A přesto, jak správně jste řekl, jsem i navzdory vlastně těm výpadům těchto poslanců, tak jsem získal, teď už nevím přesně, myslím, to bylo asi 83 hlasů. Každopádně nejvíc ze všech těch čtyř. Ano, 83 hlasů. No, kteří kandidovali. No, takže a to samozřejmě, to, kdybych skončil druhý, třetí, čtvrtý, tak si myslím, že už ani pes neštěkne. Jo? Ale právě tím, že jsem získal největší počet hlasů, no tak kavárna vydala pokyn a v tu chvíli všechna ta média hlavního proudu spustila prostě obrovskou kanonádu. Jeden novinář opisoval od druhého, takže ty jednotlivé servery nebo i tištěná média tak vlastně druhý den přinesly jak přes kopírák prostě ty stejné dezinformace a manipulativní prostě podání toho, co se odehrálo, kdo jsem já, jak smýšlím, co jsem kdy napsal a tak dál. Pochopitelně nikoho z těch novinářů vůbec nezajímalo o tom, třeba co si myslím o ČTK, čemu bych se chtěl věnovat, kdybych byl zvolen do ČTK. Ne, všichni se jenom vozili po mých buď skutečných nebo fiktivních názorech a s jediným účelem prostě mě nějak skandalizovat. Několik těch novinářů mi i zatelefonovalo, ale opět jenom proto, aby si ověřili, jestli opravdu jsem tím autorem tohoto skandálního výroku já a jestli si za ním stojím a podobně, ale jinak mi nikdo vlastně žádný prostor
větší nedal, s výjimkou snad jediného serveru info.cz, a pak později, o několik týdnů později, Mladá fronta, ale jinak vlastně celý ten mediální mainstream unisono bubnoval prostě proti mému zvolení, nebo varoval před mým zvolením. Naprostý prim v tom teda se hrála Česká televize, ale i Český rozhlas, ten se taky nedal zahambit, ale Česká televize to jela vlastně permanentně, věnovali tomu například i tři celé večery Událostí, komentářů, vždy každou první půl hodinu, tak bylo prostě téma Rada ČTK, respektive můj tedy mediální obraz, nebo narychlo upletený mediální obraz, který neustále promítali můj obličej, aby si prostě kavárna všimla, do jakého ksichtu si můžou příště vrazit, že poté, co napadli Ladislava Jakla, tak tady měli jako další příležitost. A pochopitelně bez toho, že by mi dali nějakou možnost se k tomu vyjádřit. Jo? Z České televize mi nezavolali, nepozvali mě do žádného pořadu. Nepozvali dokonce ani nikoho z SPD, jo? Čili strany, která mě do té rady nominovala. No, takže všichni, kteří se k tomu nějakým způsobem tam prostě vyjadřovali, po dobu těch několika dnů, celého vlastně týdne, kdy to bylo, ta kampaň byla taková nejmasivnější, to bylo v té době před tím druhým kolem, než to druhé kolo bylo tedy odsunuto na pozdější dobu, tak tam vlastně zvali jenom moje odpůrce. To je všeobecná praxe České televize, protože on Český rozhlas jako se snaží ten krok držet taky, ale Česká televize v tom hraje prim, protože to už vůbec není nezávislé veřejnoprávní médium. To je propagandistická televize, tak jako měla za Třetí říše, měl Josef Goebbels propagandistickou televizi, sice v plenkách a rozhlas, tak tohle je to též. Já se zeptám ještě jinak. Vy jste tam byl osočen jako antisemita. Prosím vás, já o tom vím o vás, že jste katolík, že jste praktikující katolík. Katolíci mají určité výhrady vůči Židům. Proč, z jakého výrazu nebo výroku, nebo proč vůbec s tímhletím, já teda jsem vaše články a vaše materiály občas čítával taky, a abych se přiznal, tak já jsem, možná, že jsem hloupý, ale já jsem žádný antisemitský výrok nenašel. Tak co podle vás je vedlo k tomu, že vás označili jako antisemitu? Ano. No, ono to dopadne podobně, jak s tím článkem Hitler je gentleman asi, no, protože se skutečně v mých článcích nic antisemického nenachází. On totiž, ještě než vám jako odpovím přesně na tu otázku, on ten termín antisemitismus, on je velmi nešťastný. On je natolik gumový, že se dá prostě použít, a možná i proto vznikl, aby se dal snadno využít jaksi k dehonestaci oponenta. Jo? Čili, protože ten termín jako takový znamená, že to je teda, antisemita je někdo, je ten, kdo chová nějaký předsudek, negativní postoj k semitům, že jo? Což ono většinou lidi pod tím si představí jenom členy tedy židovského národa, ale to nejsou jediní semité, že jo? Mezi ně patří i Arabové, jo? Ano, čili potomci Izmaelovi. Jo? Čili ano. Buďme tedy důslední. To znamená, že antisemitou je i ten, kdo chová v sobě nějaké předsudky, nebo chová nějaký postoj nenávisti i vůči Arabům, že jo? Ale přesto se ten pojem antisemitismus prostě vztahuje jenom na Židy. Vy jste zmínil, že jsem praktikující katolík. Antisemitismus je ideologie novověká, která má kritický postoj k Židům na základě jejich etnického původu. Už z této definice antisemitismu nutně plyne, že já jako praktikující katolík nemohu být antisemitou,
Protože semitou byl Ježíš Kristus, Panna Maria, první, a všichni apoštolové, první církevní obce, že? Protože ta katolická církev, než začala na sebe, než začala vlastně působit evangelizačně jakoby mimo svatou zemi, no tak původně vlastně byla jako židovská. Čili já, kdybych byl antisemitou, tak bych musel vlastně mít nepřátelský postoj k těm základním vlastně osobám mého náboženského přesvědčení, což je samozřejmě prostě absurdní. Jo? Federace židovských obcí, která vydala nějaké stanovisko, v kterém říká, že sleduje se s nepokojením snahu některých politických stran a mě zvolit do té rady, tak nešla tak daleko, aby mě označila za antisemitu. To dělali někteří novináři, to dělal Respekt, to dělali manipulátoři CZ, Alarm, nebo jak se jmenuje ten, jo, ale samotná Federace židovských obcí tak daleko nešla a jenom upozornila na to, že chovám, jak oni použili ten antijudaistické postoje. A i to je pochopitelně takový trochu jako pojem, s kterým mnozí zachází hodně tak jako volně. Ale řekněme, že já jako katolík, a to plyne prostě z podstaty věci, považuji jiná náboženství za nerovnocená. To znamená, že jinak to nedává smysl. Že? Jako, a stejně tak vyznavač judaismu pohlíží na katolické náboženství také jako na nepravé, že jo? Protože tím, že vlastně ten moderní judaismus odmítá vlastně přijmout Krista jako mesiáše, no tak v tomto ohledu považuje vlastně katolické náboženství za mylné, za obsahující zásadní prostě omyl. A přesně naopak zase pochopitelně katolíci nutně pohlíží na ten moderní judaismus, na ten jaksi takzvaný synagogální nebo talmudický judaismus jako na náboženství, které vykazuje prostě ve svém obsahu různé omyly. Ale z toho neplyne vůbec nějaký předsudek vůči židům nebo nevraživost vůči židům. Což nakonec pochopili mnozí židé, kteří mi vyjádřili i veřejně jako podporu. Budete určitě znát třeba Benjamina Kurase. No, samozřejmě. No, který našeho, a Ben Kuras našeho častého hosta. Veřejně mě vlastně podpořil. Jednoznačně odmítl to, že jsem antisemitou. My jsme kdysi spolu vedli nějakou polemiku ještě na stránkách Mladé fronty, kde jsme si tyhle ty věci vyříkali a on je velmi jako angažovaným židem, že jo, jako z přesvědčení. Považuje prostě tu nálepku antisemitismu v mém případě za naprosto absurdní a taky proto se za mě veřejně postavil, ale pochopitelně všechna ta média, která vlastně čtila oheň a síru a šířila tuto nálepku antisemity, tak to vůbec jako nezmínila. Že jo? No. To byl snad jenom Parlamentní listy a potom některé ty alternativní některá ta alternativní média, že jo? Ale ta média hlavního proudu nebo veřejnoprávní média, ta si to vůbec nevšimla. A nebo všimla, ale samozřejmě se jim to nehodilo do krámu, tak o tom mlčela. Víte, já si myslím, a to je moje další otázka, že označení vás jako antisemity, takže bylo zástupným problémem. Oni nechtěli říct pravý důvod i toho útoku pana Mináře, který vás určitě vůbec předtím neznal. Ano. Já jsem přesvědčen o tom, že mu někdo musel říct, tady je člověk, který se jmenuje Michal Semín a nominoval ho SPD a SPD to jsou xenofobové, rasisti, nacisti a nevím co ještě, no. Musíš proti němu jít. Myslíte si, že opravdu ta nálepka a tato dehonestace, tak že by byla hlavním důvodem, anebo byl hlavním důvodem právě ta nominace od
nenáviděné SPD. Oni se jí totiž bojí. Ano, já myslím, že to tam hraje velmi důležitou roli. Já nevím, jestli jako jedinou roli, nebo tu úplně hlavní roli, ale myslím si, že to tam, samozřejmě, kdyby SPD, no, na druhou stranu, kdyby nominovala někoho, kdo není vůbec veřejně znám a nikdy se vlastně jako nějak na veřejnosti neprojevoval svými názory, které, řekněme, jdou vlastně dlouhodobě konzistentně tady proti tomu, proti té kavárně, jo? Tak možná, že by ten povyk nebyl takový, jo? Že se tady spojilo se tady asi víc příčin v jednu a to potom prostě vyvolalo tenhle ten jako tvrdý tlak jako proti mé osobě, jo? Myslím si, že to zaskočilo svým způsobem i SPD. Jo, že ta první reakce SPD bylo vidět, že prostě nečekali, že by mohl ten útok být tak silný. Jo? A takže vlastně taky na to byli nuceni reagovat teprve až jakoby v průběhu té doby před tím druhým kolem. Jo? Ale ono tím, že přeci jenom jsem taky prostřednictvím té akce dost, že jo, jsme se tady jako hodněkrát angažovali v různých věcech, kvůli kterým jsme byli teda napadáni taky, že jo, tou těmi levicovými liberály, tak si to všechno jakoby sečetli a v tom spojení s SPD to byl prostě terč, který prostě nemohli minout. Pardon, zeptám se ještě na jednu věc v této souvislosti. Vzpomeňte si jenom, že SPD nominovalo a byl potvrzen do Rady pro televizní a rozhlasové vysílání Ladislav Jakl a byl napaden ne proto, že je členem této rady, ale proto, že byl za prvé lídrem kandidátem do senátu. Do senátu za SPD. A že byl nominován a zvolen za SPD, tak byl dvakrát fyzicky napaden. Měl jsem tady minulý týden Ladislava Jakla, nebo před minulý týden, kde jsme o tom hovořili. Zeptám se vás, pane Semíne, nemáte obavy, že ta zdivočelá kavárna, kterou popouzí pan Minář úmyslně, to je programově šířená nenávist, která se musí projevit i agresivitou, protože tak to v každém Majdanu skončilo, teda respektive v tom ukrajinském Majdanu, ale nakonec ty násilnosti byly i na Slovensku, když Majdan odvolal Fica. Neobáváte se, pane Semíne, že by vás mohlo potkat něco podobného, co pana Ladislava Jakla? Tak musím s tím počítat. Jo? Zatím se mi nic takového nestalo. A dokonce naopak jsem se setkal, a v Praze dokonce, v ulicích Prahy, s velmi pozitivní reakcí několika lidí, které jsem neznal a kteří mě prostě oslovili, aby mi vyjádřili podporu. Takže a zatím jsem se nesetkal s nějakým vysloveně jakoby útokem, ale pochopitelně přijít může. To s tím já počítám. Myslím si, že i proto, nebo mě to napadalo především v ty dny, kdy ten můj obličej byl neustále vlastně promítán, že jo, v té české televizi, aby si teda každý potenciální bouchač jako dobře vryl do své vizuální paměti, jak vypadám. No nicméně nestalo se. Já s tím teda určitou zkušenost z minulosti mám, i když nebyl jsem tedy fyzicky napaden, ale bylo mi vyhrožováno smrtí, respektive nejen mě, ale i mým dětem. Ale to bylo v souvislosti s tím, když jsme jako akce dost pořádali protest proti Prague Pride. Takže tehdy jsem měl telefonát, bylo vyhrožováno tedy i mým dětem, že se jim něco stane a abych si na to dal pozor, já jsem to nahlásil policii, no ovšem
od policie jsem se pak nikdy nedozvěděl, jak šetření skončilo. Jo? To je ani běžná, mě, ani se nic nestalo, ale... To je běžná věc, tohleto já to znám taky, protože i mně bylo vyhrožováno smrtí a dokonce písemně. A já ten doklad mám, dal jsem ho policii a taky jsem se nedověděl, jak to dopadlo. Doteď, a jak je to dlouho? Asi 2 roky. Jo, a od té doby od policie ani slovo? Ani slovo. No, já jsem na tom úplně stejně. Toto, a toto je ještě díl, to je možná 4 nebo 5 let. No, ani slovo, ale v podstatě já jsem to ani nebral na nějakou vážnou váhu, protože takových výhrůžek dostáváme moc a jenom. Vy jste tam zmínil nějaké ty weby, já je nechci opakovat, abych jim nedělal ještě zbytečnou reklamu, ale máte pravdu, tady si někdo vymyslí lež, napíše to na to, aby zmanipuloval veřejné mínění a ti poskoci, pisálkové, lupáci, to odepisují jeden od druhého a tím ani netuší, že naplňují staré Goebbelsovo heslo o 100x opakované lži. Máte pravdu. Máte pravdu. Ale v této souvislosti si myslím, že je ale dobré se na to podívat ještě z jiného úhlu. A totiž ta kampaň, a na tom mým případu se to myslím dá docela dobře ukázat, ta kampaň byla natolik jednostranná a masivní, a vy používáte, jako říkáte, že hlupáci a tak, protože to skutečně to hlupáctví z toho doslova jako čnělo. Přesně tak, proto jsem to použil. No. A to je takový efekt, kterému prostě se říká overkill. Ano. Ten přestřelení, jo, kdy i řada lidí, kteří by možná do té pasti jako spadli, tak jim to začalo připadat podezřelé. Co to, jako to opravdu je jakýsi semín takovým nebezpečím pro tuto zemi, že kvůli tomu musí vzniknout vládní krize? Kdo to je teda ten semín? Tak to se musím teda podívat. A neuvěřitelným způsobem za tu dobu vzrostla čtenost těch našich stránek, třeba Akce Dost, nebo mých článků Naproti proudu, nebo jo, a tak dál. To znamená, že ono to má vlastně také a jakoby pozitivní aspekt toho mého příběhu. Ono to má vlastně i tenhle efekt, že teda tím, jak oni tupě vlastně do toho člověka mlátí, hlava nehlava, tak je to natolik okatý, že takový jako nezúčastněný člověk, který jako nefandí ani jedné straně zpočátku, ale je v něm nějaký špetka zdravýho úsudku a dobrý vůle, tak si potom jako dohledává ty informace sám. A najednou vidí, že je vlastně svědkem jedné velké mystifikace a mediální kampaně, která vůbec nemá s nějakou objektivitou a vyvážeností a podobně nic společného. Jo. Čili to já se docela vidím jako určitou pozitivní stránku. Prostě to, že to odhaluje tu pravou tvář té kavárny, jo, která ve svém štítě má tu toleranci a jak má starost o to, aby společnost byla názorově pestrá a různorodá a jak ochraňují ty menšiny a tak. A najednou z nich spadne ta maska a jsou tam ty vyceněné zuby. Agresivní, netolerantní ideologie, protože o nic jiného než o ideologii vlastně tam nejde, že? Jo, a to je ta pravá tvář. A ono je to v těchto kampaních, najednou se vlastně projeví ta pravda. A to je vlastně, to si z toho můžeme, myslím, vzít jako určitý jako pozitivní dopad. Tak ono pozitivní, sám se to říkal, že po té kampani proti vám byla zvýšená čtenost vašich článků i vašich stránek, protože oni ti pisáci, kteří se opakovali jako kolovrátek, zřejmě neznají vůbec jméno pana Barnuma, což byl otec reklamy. A ten už tehdy prohlásil, že i negativní reklama je dobrá věc, protože vzbudí zájem. Jenomže to právě bychom asi chtěli na těch novinářích
vyšší úroveň vzdělanosti, než tam zřejmě je, že? Máte pravdu. Takže teď bychom se dostali zase k druhé věci, kterou jste se také zabýval i ve vašich článcích. Kvůli vám, kvůli vaší osobě, a já jsem přesvědčený, že kromě alternativců a lidí zajímajících se z toho hloubky o politiku, tak se vaše jméno jim většina národa nic neříkalo, teď už to není pravda, ale kvůli vám byla málem vládní krize. Pane Semíne, váš názor by mě zajímal, jak to, že nevypukla vládní krize, když ministr zahraničí Petříček o své vlastní vůli bez rozhodnutí a vědomí premiéra a vlády přikázal velvyslanci v Německu, aby šel a pozdravil sudetoněmecký sjezd sudetoněmeckého landsmanšaftu. Jak to, že nevypukla vládní krize? SPD, na to jsem se ptal Jirky Kobzy v úterý, který říkal, že se to snažili dát na plénum, na jednání, ale vůbec jim to neprošlo. A citoval odpověď právě premiéra, který mu na písemnou interpelaci odpověděl, že to byla soukromá v podstatě akce, pirátská akce pana ministra Petříčka. A nic. Ano. Pirátům to nevadí, nikomu to nevadí, pan Petříček si dělá, co chce a je tam. Jak to vidíte vy? No, je to samozřejmě naprosto skandální a to je na úplně samostatný pořad možná. Ale abych jenom odpověděl na tu vaši otázku, proč si myslím, že nevypukla žádná vládní nebo politická krize nebo že demoblok neprotestuje. No, protože oni se vlastně s výjimkou SPD a jestli se nepletu, tak asi i ANO, tak vlastně všechny ostatní strany jsou nějak s tím sudetoněmeckým landsmanšaftem provázány. Některé dlouhodobě. Lidovci, TOP 09, to jsou vlastně dlouholetí zastánci vlastně té agendy sudetoněmecké v české politice. Účastní se, že o těch sudetoněmeckých dnů. Na těch posledních, co jsem viděl, ten videozáznam, taková krátká videoreportáž, pochopitelně nemohl chybět Daniel Herman, ale byl tam Daniel Korte, bývalý poslanec TOP 09, Pavel Bělobrádek. No ale co je důležité? Sociální demokracie. Protože součástí sudetoněmeckého landsmanšaftu je taky oni mají svoji sociálně demokratickou organizaci Zeitgestiftung a s tou sociální demokracie oficiálně spolupracuje. Proto tam taky na ty jejich sjezdy jezdí paní Michaela Marksová-Tominová, bývalá ministryně. Shodou okolností, teda udělám takový most zpět k té radě ČTK, jo. Ona byla v květnu letošního roku zvolena do rady ČTK. Ani si toho média vůbec všimla, vůbec to nikdo... Marksová-Tominová, která v životě vlastně se v oblasti médií nepohybovala, je to pro ní prostě úplně téma její cizí, jo? Dostala to čistě jenom jako trafiku. A prohlasovali ji tam asi teda sociální demokrati s ANO, jako prostě vládní koalice, že? A přestože to je žena, která zastává velmi extrémní levicový postoje, udělala maximum pro destrukci přirozené rodiny, žena, která je opředena mnoha prostě skandály na ministerstvu, že může být ráda, že vůbec neskončila v teplácích a podobně, tak této ženě vlastně všechno projde. Jezdí na sudetoněmecký landsmanšaft. No a klidně je zvolena do rady ČTK a nikdo ani nepípne. Jo, tak ano. to jenom, že jsem zmínil tu Marksovou. Ale to jste udělal dobře, protože znamená, to je... Znamená, že ta naše politická scéna je vlastně s tím landsmanšaftem jako nějak propojena a proto to nevyvolá žádné pozdvižení natožpak prostě vládní krizi. Tak abych byl teda naprosto objektivní, tak pro zařazení bodu na plénum nebo na jednání sněmovny o vystoupení českého velvyslance Podivínského na příkaz ministra zahraničí Petříčka
kromě SPD hlasovali ještě komunisté. Aby jo, máte pravdu, já jsem zapomněl, ano. Jo, a jenom tyto 200, asi 4 lidi, nebo 3 nebo 4 lidi z ANO. Ale jinak všichni ostatní, a to včetně, jak se správně, pane Semine, podotkl, sociální demokracie, byli proti tomu, aby se nejenom, aby se odvolával, ale aby se o tom jenom jednalo. To je ta zrůdnost v té sněmovně. Ano, naprostý souhlas. Jo, a teď je to ještě v kontextu dosti nehorázného návrhu Bernda Posselta, podporovaného i vlastně bavorským nebo německým ministrem vnitra Horstem Seehofrem, ano, aby se některé z těch příštích sudetoněmeckých srazů konaly na území České republiky. Jo. Čili to ještě musíme vzít toto v potaz. Místo, aby teda, když už tam teda hovoří velvyslanec České republiky na vlastně tomto jako spolkovém, jo, setkání, což je absurdní, že jo, aby prostě na této úrovni tam prostě vystupoval velvyslanec České republiky na úrovni nějakého spolku, takže to bylo ještě navíc při sjezdu, kdy se vlastně zvedla tato otázka, že by vlastně se mohli pořádat ty svoje sjezdy vlastně v tom, čemu tedy říkají svá původní vlast. Že? A to je naprosto prostě nepřijatelné. Já říkám, to by bylo na dlouhé povídání, protože už jenom ten samotný termín sudečtí Němci, to by si zasloužilo prostě rozbor. To vůbec není nějaký jako nezatížený termín. To přesně, to prostě ten pojem vůbec sudecký Němec, že jo, to vzniklo teprve v roce 1903. To použil prostě jeden český Němec, který se velmi angažoval v tom všeněmeckém hnutí, který vlastně usiloval který se velmi angažoval vlastně proti tehdejšímu Československu a pak byl taky činitelem NSDAP a do té doby vůbec pojem sudecký Němec prostě neexistoval. Že jo? To tam šlo prostě o označení těch Němců žijících v Čechách, aby se nepletli s těmi, kteří žili v Rakousku. To byli ty takzvaní alpští Němci a u nás byli takzvaní sudečtí. A my, že jsme si zvykli na to, že vůbec používáme ten termín Sudety, tak přistupujeme vlastně na tu nacionálně socialistickou interpretaci česko-německých vztahů. Protože pojem Sudety, to vypadá, jako kdyby to bylo něco jako Slezsko nebo nějaká historická země, jo, kterou obývají Němci. Ale to vůbec není pravda. To byly české země, akorát, že prostě tam bylo většinové německé obyvatelstvo. Ale to nikdy nepatřilo Němcům. A dej Bůh, nikdy jim patřit nebude. A protože žili od Německa na jihu, proto se to začalo tomu nazývat jižní Němci, Süddeutsche. A to se potom změnilo na ty Sudety, ale jinak historicky název Sudety na území nikdy nebyl a nikdy není. Je to české pohraničí. To je pravda. Navíc zeptám se vás, pane Semine, vy se divíte Bernda Posseltovi, že si chce, anebo dokonce Horstu Seehofrovi, že by si chtěli rádi udělat ve své bývalé vlasti svůj sjezd, když my tady máme předsedu velké politické strany, tak velké, byla to druhá nejsilnější strana parlamentu ODS, pana Petra Fialu, který předtím, než se dal do politiky, tak byl dopisovatelem sudetoněmeckého časopisu a dokonce panu Posseltovi, a jsou na to dokumentární videozáznamy, já jsem viděl takový videozáznam, ukazoval v Praze nejvhodnější místo pro otevření kanceláře sudetoněmeckých Němců. A co říkáte, pane Semine, tomu, že v Praze ta kancelář skutečně existuje? No, je to, máte pravdu. No, je to, já myslím, že to je totiž dáno tím, že Petr Fiala, stejně jako Bernd Posselt, já nevím, jestli Petr Fiala i nadále je s tím nějak spojen, ale protože on ještě kdysi dávno, v 80. letech, v Brně vycházel samizdat, který se jmenoval Proglas. A to byla taková vlastně
Odnož v Čechách vycházející střední Evropy, kterou vydával Rudolf Kučera. A Rudolf Kučera, to byl velmi jako takový prosudeto německý, on už zemřel, ten Rudolf Kučera, o něm mluvím v minulém čase, a on velmi razil prostě tu spolupráci s těmi sudetskými Němci a hlavně byl vlastně šéfem české pobočky Panevropské unie. A Bernd Posselt je šéfem německé pobočky Panevropské unie. Panevropská unie, jak možná asi většina posluchačů bude vědět, tak založil hrabě Richard Kudenhove Kalergi, rodák z Poběžovic, který se proslavil mnoha svými střeštěnými nápady. Jedním z nich bylo sjednotit Evropu prostřednictvím mísení ras. Naředění krve tam bylo uvedeno. Naředění krve, ano, jo, ano. Nebo tam jde vysloveně o to, zrušit hranice mezi těmi státy a mezi těmi národy a přivést sem úplně jako obyvatelstvo z jiných končin a tak, aby se vlastně postupně tady vytvořila úplně nová nějaká rasa Evrops, jako euro-negroidně, já nevím jaká, asijská. A to bude ten nový politický lid Evropy a Evropa bude sjednocená, protože ty historické národy prostě kladou překážky tomu, tak musíme tady jaksi vytvořit úplně nové obyvatelstvo, které po té evropské identitě bude pak už jako prahnout nebo se jí přinejmenším nebude bránit. Což pak bude předstupněm i protože Kudenhove Kalergi uvažoval v daleko ještě globálnějším rozměru, on předpokládal, že podobný proces bude i na jiných kontinentech a že pak se vlastně vytvoří cosi jako sjednocený svět. Ale ten projekt pro tu Evropu, ten se jmenuje Panevropská unie. Jo? A to je to, co vlastně reprezentuje Bernd Posselt. Takže když Bernd Posselt na svých sjezdech sudetoněmeckých teď jako horuje, najednou se jako, že největším ohrožením je nacionalismus a podobně, jo? Tak je to zapotřebí chápat v tomto kontextu. Jo? On ostatně, německý nacismus ani nikdy nacionalismem nebyl, ten byl vždycky rasisticky založen, že jo? Tam nešlo ani tak jako o nacionální otázku, jo? Nebo nějaký národní stát německý. Ne, tam šlo o šovinismus v podstatě. No, přesně tak. A jo, čili úmyslem vlastně té panevropy, která má silné zastoupení právě v Německu, je federalizovaná Evropa, zrušení národních států, vytvoření Evropy regionů, ale to těm Němcům vlastně i těm sudeťákům vlastně umožňuje nakráčet do své původní heimat, do své původní vlasti, bez toho, že by vlastně se museli nějak konfrontovat s českým státem, jako suverénním českým státem. Jo? Čili proto oni, Bernd Posselt a další, jsou takovými fanatickými přívrženci evropské integrace, Evropské unie. Protože jim to vlastně umožňuje si vyřešit ten problém, který po desetiletí vlastně vyřešit nemohli. Tak ono se není, pane, se mi není čemu co divit. Když se podíváme, kdo založil vůbec sudetoněmecké hnutí, sudetoněmecký Landsmannschaft, tak to byli především členové NSDAP, kteří nebyli potrestáni po válce a dokonce tam byli i příslušníci SS. A samozřejmě ta idea, nacistická idea o ovládnutí celé Evropy, tak ta v těchto lidech existuje pořád. Takže je celkem logické vyústění sudetských Němců v čele s panem Berndem Posseltem, že horují o panevropismu. Ale já bych spíš řekl, že oni se schovávají za ten název panevropismus, schovávají v název, který spíš je bližší jejich srdci, a to je moje otázka, co na to říkáte, a to je pangermanismus.
Pro střední Evropu zcela určitě, pane Kapale. Souhlasím. Protože oni nikdy neopustili tu ideu Mitteleuropa. Ano, čili ano. Toho konceptu střední Evropy, který vlastně slouží německým zájmům. Který vlastně Němci jako dirigují a ty neněmecké národy jsou vlastně v područí, slouží tomu většinovému, tomu německému. Ten prostě klasický Drang nach Osten, tam je. Jenom prostě v novém kabátě, pod rouškou právě toho federalismu a Evropy regionu, ale v zásadě jde o to vytvořit ze střední Evropy vlastně jakési německé území, jo? Čili nebo Německu sloužící území, tak přesně. Tak přesně. My už jsme německá kolonie, že jo, to co se týče ekonomiky. Ano, teďka oni by to chtěli i geograficky, ale myslíte si, pane Semíne, že ta snaha přesahuje sudetoněmecký Landsmannschaft, protože teďka jsme měli volby v úterý nové předsedkyně Evropské komise a tam bylo jasně řečeno před volbou této komise, když navrhovali tuto paní Ursulu von der Leyen, že je bezpodmínečně nutné a potřebné, že předsedkyní Evropské komise, tedy dámy, která, nebo v jejím případě dámy, která bude vládnout Evropě, musí být Němka. Mm-hmm. Takže tady vidíme, že on ten sen o té německé Evropě v těch Němcích a i v těch nejvýše politicky postavených přetrvává. A to řekla Angela Merkelová, že si neumí představit nikoho jiného v čele Evropské komise nežli Němku nebo Němce. Já jsem tohle jsem jako nezaznamenal, to se přiznám, že by to tam zaznělo jako podmínka. Je fakt, že na to musel přistoupit i třeba Macron, že jo, tak, který měl původně možná jako jiné představy, ale podstatné je, že to nastalo, jo, bez ohledu na to, jestli to bylo kladeno jako podmínka nebo ne. Rozhodně se na tom ukazuje, že nakonec celý ten koncept Evropské unie je víceméně jakoby dobytí Evropy jakoby relativně mírovou cestou, že jo? Bez armády, bez zbraní a podobně. Jo? Takže zvlášť, když slyšíme, že jo, v jakém stavu se nachází německý Wehrmacht, mimo jiné přičiněním té paní Ursuly von der Leyen, tak Wehrmacht by asi těžko dneska Evropu dobil, jo? Ale Německo prostřednictvím... Pane Semíne, Wehrmacht opravdu těžko, spíš Bundeswehr. Teda já se omlouvám. já mluvím o Wehrmachtu celou dobu, že jo? Ano. Ale je teda opravdu, to nevím, to se omlouvám. Bundeswehr. Ale neomlouvejte se, protože ono to je společné, ono se to hrozně, hrozně rádo zaměňuje. Mně se to taky stává někdy. Jo, takže Bundeswehr je neškodný, ale Evropská unie neškodná není, že jo? A prostřednictvím prostě toho procesu té evropské integrace víceméně Němci získají to, čeho nakonec nedosáhli druhou světovou válkou. Tak a teď máme 10 minut na to, můžeme pokračovat i po přestávce, abychom si povídali o tom, a znova musím to uvést tak, že SPD, které vás nominovalo do Rady ČTK, tak usiluje o to, aby byly sebrány dotace neziskovkám, které se zabývají politikou. A aby byly necháni jenom těm neziskovkám, které mají nárok na státní dotaci, které se zabývají nepolitickou činností. Takový zákon FARA v českém provedení. Zase musím říct, že kromě členů SPD pro toto nehlasoval vůbec nikdo z parlamentu. O tom už parlament hlasoval? Návrh na zařazení do programu tak, tam byl. A proto nehlasoval třeba ani Václav Klaus mladší? Ne, nebo? Ne. To je pro mě docela překvapivá informace, protože
Václav Klaus, my jsme pořádali totiž jako akce dost, takový seminář právě o těch politických neziskovkách a vím, že prostě Václavu Klausovi to leží velmi na srdci a chtěl i nějaké podklady a tak podobně, protože taky to je pro mě překvapení, nevím, taky mohl třeba chybět, jo, jako že tam nebyl přítomen. To nevím, ale já vím něco jiného. Já teda pana Václava Klause hodlám pozvat taky k nám do rádia, uvidím, jestli to pozvání přijde, už o mě ví. Ano. Ale můžu vám říct, co se stalo. Pan Václav Klaus před časem, to ještě jako člen ODS, před tím, než ho vyloučili, napsal skvělý článek v těch pondělních komentářích na Mladé frontě nebo na iDnes. Já on to má na Novinkách. Nebo na Novinkách, já teda se to ne. Na Novinkách, omlouvám se, na Novinkách, kde kritizoval naši účast, vojenskou účast v Afghánistánu. Ano. Já jsem to četl a říkal jsem si, sakra, to bych podepsal. Opravdu bych to podepsal. A jeho komentáře, které tam jsou, tak bych většinou podepsal. A teď si představte, že SPD chtěla vyvolat mimořádné jednání, mimořádné zasedání sněmovny k bodu, k jedinému bodu, a to je projednat eventuální stažení českého kontingentu z Afghánistánu zpět do vlasti. Na mimořádné jednání je potřeba 41 poslanců. Měli 39 poslanců podepsaných na toto mimořádné zasedání. Obrátili se na dva lidi, kteří nesouhlasí a dávají to veřejně písemně najevo s naší účastí v Afghánistánu, a to na poslance tehdejší ODS, pana Václava Klause, a na poslance ČSSD Jaroslava Foldynu. Ano. Počítali s tím, že tito dva lidé v intencích toho, co publikovali, ty podpisy dají a bude se o tom jednat. Jenom o tom jednom bodu. Pane Semíne, oba dva se pod to nepodepsali. Takže tady Tomio Okamura, tady vedle mě z křesla, co se dívá, prohlásil, Václav Klaus mladší mnohdy jinak hovoří, jinak píše a jinak hlasuje. No, to je... To je fakt. To je fakt, no. Asi, teda já je to... Ne, to, říkám to... Velmi zajímavé, pro mě je to novinka, jo, já jsem to nevěděl, takže děkuju za to, že i mě jste v této věci poučil a budu daleko obezřetnější, no, protože já jsem zvyklý totiž celý život, když si něco myslím, tak se snažím podle toho jednat a očekávám to vlastně i od těch druhých lidí, jo, tak jakoby automaticky, no a ono bohužel ne, vždycky to tak je. Jestli možná tehdy ještě licitoval, že to bylo, že byl členem ODS, ano, a nechtěl vlastně ještě jako v tu chvíli provokovat ten konflikt ještě víc, než... To už byl ten konflikt, ano. No. Nevím, jo, nevím, co k tomu vedlo. Asi to máte pravdu. Skvělé, kdyby se vám podařilo vlastně získat do toho pořadu, protože byste se ho mohl na to zeptat. Já se na to chci zeptat právě. Podle informací... Pořad poslechl, no. Pane Semine, ale jinak... Podle informací, jenom abych to vysvětlil, tak tehdy byl členem ODS a slíbil předsedkyni braného výboru Janě Černochové, že to nepodepíše, aby se to o tom nejednalo. I když měl jiný názor, ale v rámci stranické disciplíny jí to slíbil a tak to nepodepsal. O pana Foldynu nevím, jak to dopadlo, to nevím. Ale možná by to už nespodepsal. Možná by to nespodepsal, to nevím, ale tehdy to nepodepsal. Ano. Tak... Jinak ta iniciativa, kterou jste zmínil, pokud je o ty politické neziskovky, tam ten návrh, s kterým přišla SPD, ten je úplně, velice podporuji, to je opatření, které je prostě nezbytné, to je zapotřebí udělat, ono je totiž za 5 minut po 12. samozřejmě, ano. Protože ty politické neziskovky postupně vlastně si ten náš stát už ovládly, ta moc, ten vliv těch neziskovek je prostě obrovský.
A kromě, jo, protože jsou ještě velmi často financovány ze zahraničí, tak se vlastně přes ně uplatňuje ještě i jako uplatňují zájmy cizích států, a nejen států, že jo, ale prostě velkých korporací nebo prostě těch globalistů. A tím pádem vlastně ten český stát se potom ocitne v područí, jo, kdy teda, jo, tak jako za předlistopadovém režimu tomu státu prostě vládla partaj, no tak dneska jsou to prostě jiné struktury, mimo jiné teda tyhle ty nevládní neziskové organizace, jejichž prostě moc je naprosto neúměrná. To je nakonec vidět, že se zase, jestli mi to dovolíte, se obloukem jakoby vrátím vlastně k té radě ČTK, protože tam jedním z mých protikandidátů, jakýsi pan Josef Šlerka, nominovaný Piráty a Lidovci, stojí v čele ředitelem nadačního fondu nezávislé žurnalistiky. A to je velmi bohatý fond, který ve svých výročních zprávách ovšem neuvádí, odkud ty finanční prostředky získává. Nicméně jsou tam uvedeny subjekty, které ten fond financuje. A to jsou všechny ty weby typu Hlídací pes a Deník Referendum já jim taky nechci teď dělat reklamu, taky nebudu všechny vyjmenovávat, ale jsou to všechny vlastně tyhle ty internetové projekty, které Deníken a podobně, které vznikly v poslední době a které prostě razí tuhle tu tvrdou levicově liberální ideologii. A zcela evidentně jsou tam ty zájmy prostě ze zahraničí přítomny. Jo? To prostě úplně čouhá ze všech těch materiálů, které tyhle ať už prostě ta média nebo ty jednotlivé organizace, spolky, které ty peníze získávají z tohoto nadačního fondu, prostě to, co jako produkují. Jo? Čili my vůbec nemáme kontrolu nad tím, nikdo vlastně přesně neví, kdo jaký vliv se tady snaží uplatnit. Čili naprosto souhlasím s tím, že veškerá neziskovka, která se nějak angažuje politicky a má jakýkoliv příjem ze zahraničí, z Evropské unie, z OSN, od Soroše, cokoliv, co jde prostě zvenku, tak tady nemá co dělat. Ne, že si nezaslouží státní příspěvek, protože oni kromě toho jsou ještě financovány taky jako z našich veřejných rozpočtů. Jo. Ano. Ale to je málo, to je řekněme první krok. Zastavit prostě ten penězovod náš směrem k těm takzvaným neziskovkám, že jo, které jsou ve skutečnosti velmi ziskové. Ale ten druhý krok je v podstatě jim znemožnit tu činnost na našem území, pokud tu chtějí vykonávat prostě nějaký vliv cizích mocností, cizích států nebo cizích zájmů. Tak budeme pokračovat po přestávce, pane Semíne, protože budeme mít 20. hodinu a vy, vážení přátelé, můžete psát na pana Semína dotazy, nebo vůbec k tomuto tématu, co jsme se bavili, dotazy. Já vím, že těch dotazů nebude moc, protože to je spíš takové specifické téma, ale i to dotazy na všeobecnou politickou situaci u nás a v Evropě, ve světě. Na telefon 731 720 756 a ve 7:45 můžete i volat. Pane Semíne, my si teď dáme 15 minut oraz, abych tak řekl, pustíme si pár písniček. Ve 8:45 se zase ozvu a budu se těšit na další povídání. Taky. Musel jsem i nechtěně stáhnout krásnou písničku Jirky Korna a volám ještě jednou pana Michala Semína. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer, pane Semíne. Než dám prostor vám, vážení přátelé, ještě bych měl jednu otázku na pana Semína a právě protože se k tomu taky vyjadřuje. Co si myslíte, pane Semíne, o tom, že v západní Evropě v podstatě přebírají vládu ti dobyvatelé afričtí a arabští? Upřesním. Teď jsem četl nedávno zprávu z Francie,
kdy zavraždil, ubodal jeden Arab, muslim, s výkřikem Aláhu Akbar, 65-letou lékařku, dětskou lékařku, která se zároveň starala i o děti v mateřské škole někde a bydlela v domě, kde bydlel i on. A teď si představte, výrok soudu znamenal, že nebyl příčetný, protože byl předtím sjetej marihuanou a pustili ho. Tak co říkáte na takovouhle věc? No, já myslím, že prostě takových případů bude den ode dne přibývat. Bohužel, že než bude líp, tak nejprve bude ještě hůř. Že se nacházíme ve fázi, kdy skutečně ta Evropa, Západ především, se jako opravdu degeneruje. Upadá vlivem prostě z těch vlastních, jako ale rozvratných ideologií, které vlastně po desetiletí naleptávají vlastně tu původní duchovní kulturní identitu vlastně těch národů. Že jo? Takže ve chvíli, kdy se ty národy, kdy vlastně ty nejmladší generace jsou prostě vykořeněné a systematicky se na tom pracuje, aby vykořeněné byly, tak pak neví, jak vlastně čelit té invazi těch cizích kultur, jo? Protože oni, když jsou vlastně vedeni k tomu, aby byli tedy dostatečně vstřícní k těm cizím kulturám, že? Aby naopak rezignovali na nějakou, na hrdost, na svou vlastní kulturu, tak oni potom vlastně nemají žádný nástroj jako k sebeobraně. Oni neví, že? A pak jenom nečinně, pasivně sledují, jak ta společnost se před jejich zraky proměňuje. Že? To, co ještě před pár desítkami let ještě vypadalo evropsky, tak dnes už prostě evropsky není. Jako ten západ toho kontinentu, a tam já ale myslím třeba Velkou Británii, že jo, která snad již brzo Evropskou unii taky opustí a tak, tak to jsou společnosti, které jsou už vlastně natolik proměněné, a teď nejen etnicky, ale i kulturně, že a té sebeobrany je tam zcela, jako je ta minimálně. Vidíme samozřejmě, jsou pokusy v Itálii, částečně ve Francii samozřejmě taky, že jo. Shodou okolností tedy politická uskupení, s kterými je prostě SPD, prostě ve spojení v rámci té evropské politiky, ale jinak v ostatních zemích opravdu jsme svědky prostě toho naprostého rozvalu a postupného přejímání, akceptace prostě jako jiných pravidel, která prostě nastolují, ani ne, tak víte co, ty cizí kultury, jo? Že oni se v jistým ohledu taky adaptují jakoby na ty evropské poměry, ale prostě ty kulturní marxisté, ta nová levice, která víceméně umřela na východě, tak je velmi živá na západě a prostě tím svým dlouhým pochodem, těmi institucemi prostě dosáhly svého cíle, a to je zničení starého řádu. Že? A teď je prostě ve hře, co ten starý řád nahradí. Jo? Takže my jsme na určité křižovatce a vedeme tento boj, ten, který tady třeba u nás vede SPD, tak prostě vede Liga, že jo, v Itálii, a Marine Le Pen ve Francii a podobně. Jo, a můžeme mít k tomu různé svoje jako dílčí výhrady, ale jsou to v podstatě takové známky určité rezistence ještě v té společnosti, no, ale ten protitlak je prostě narůstající a těch případů, o kterých jste mluvil, těch bude ještě prostě hodně, že jo? Dokud se nezačneme opravdu účinně bránit, tak toho bude prostě přibývat, protože i to, co vidíme vlastně po těch eurovolbách, i přesto, že třeba ty zdravé vlastenecké síly byly úspěšnější než v těch posledních volbách, že jo? Tak ten celý systém je nastaven tak, aby oni o těch věcech
o těch procesech prostě v Evropské unii rozhodovat nebo spolu rozhodovat nemohli. Jo, takže jo, i někdo, kdo jako se vlastně hlásí jako ke křesťanské demokracii, jako je nová teda předsedkyně Evropské komise, tak představila program, který je prostě tak ostře levicový, jako ve svých levicově liberální, jako v tom důrazu na zase multikulturalismus a migraci a tu klimahysterii, jo, a jak najednou prostě musí být bezuhlíkatá Evropa a tak, jo, a genderově korektní, jo, jak bude mít tu komisi prostě na půl ženy, na půl muži a tak dále. Jo, či prostě už všechny tyhle ty struktury jsou vlastně natolik zmasírovaný tou politickou korektností, jo, že se to zdá téměř neprůstřelný. Do té doby, než se lidi zvednou a podle sociologa Petra Hampla, také našeho častého hosta, to pokud se bude Evropa bránit, tak to nebude nic pěkného, protože poteče krev. Ale mám tady dotaz od naší posluchačky ze Švýcarska. Dobrý večer, pánové. Pane Semíne, máte mé maximální sympatie. Vy, pane Kapale, samozřejmě také, děkuju. Otázka. Jak se slučuje idea pangermanismu se snahou o vnitřní rozleptání Německa hordami primitivních Afričanů a muslimů? Neměli bychom být za to slavné Wir schaffen das vlastně vděční a rychle stavět zeď na hranicích? Přeji všem hezký večer a držím palce. Denisa. Já vám, paní Deniso, moc děkuju. A to je strašně zajímavá otázka, kterou jste položila, protože tam vy ukazujete na reálný rozpor, že ta německá společnost je opravdu zasažena, že jo, těmi rozkladnými ideologiemi, stejně tak jako ostatní společnosti na západě, a dost možná i u vás ve Švýcarsku sledujete podobný proces. Přestože Švýcarsko není v Evropské unii, tak prostě podléhá podobným kulturně civilizačním hrozbám. Ale problém v Německu je v tom, že to nebezpečí spočívá v tom, že je možné, že prostě ta německá společnost půjde od extrému k extrému. To znamená, že ve chvíli, kdy jistá část té společnosti už bude mít pokrk právě toho kulturního marxismu a toho předělávání prostě lidské přirozenosti a budování nového člověka, nové společnosti, že se vrátí, že nepůjde k nějakým hlubším křesťanským kořenům té německé kultury nebo obecně té evropské kultury, ale že se zpět vzhlédne v tom pohanském nacismu nebo v těch prostě extrémních polohách těch protiliberálních ideologií novověkých, jako byl právě nacismus, jo, který křesťanské kořeny neměl. A odtud vidím tu hrozbu. Jo, že v tomto ohledu se může jednat o jakousi resuscitaci toho starého pangermanismu. A v tuto chvíli je to samozřejmě, to není jako bezprostředně aktuální. Jo, to vidíme, jak nakonec celá ta politická třída se třeba chová vlastně k takové poměrně umírněné konzervativní straně jako AfD, natož aby připustila prostě šíření prostě nějakých jako autenticky neonacistických směrů v Německu. Jo, nicméně může se stát, toto může být reálnou hrozbou za nějakých 10, 15, 20 let. Toho bych se skutečně u Němců obával, jo, že prostě z jednoho extrému přejdou do extrému opačného. Jo, čili ale dneska ani tak nejde o ten, protože Němci uplatňují pochopitelně svůj vliv. Že jo, jako ten německý národ reálně existuje a i když je prostě infikován jo, tím neomarxismem a podobně, tak
tak prostě reálně geopoliticky tu je a uplatňuje prostě svoje zájmy, že hospodářské, biznis zájmy a tak dál. A prostřednictvím toho ovšem taky jako exportuje i tu ideologii, že jo, kterou, jak jsme doufali před 30 lety, prostě jsme opustili nebo jsme se jako vysvlékli z té svěrací kazajky jako toho levičáctví a abychom se do ní zase dostali pod hlavičkou prostě Evropské unie a té nastupující prostě totality ze západu. Jo. A čili v tomto ohledu to prostě Německo vidím jako hrozbu, jo? I když zatím to nemá ty rysy, ty staré atavistické, pangermánské, jo? Ale ty moderní, pokrokové, revoluční, neomarxistické, jo? Ale ten německý živel tu prostě je a je živý a může se stát prostě nosičem pro jako destrukci naší státní a národní suverenity. Já bych řekl, pane Semíne, že v Německu se v současné době perou dva směry. Jeden směr, to je směr, který prosazuje pan Bernd Posselt. Mimochodem on má, a to mám od našich europoslanců v Bruselu nebo ve Strasburku, tak ten je pečený, vařený v Evropském parlamentu, dokonce při tom zahajovaném zasedání mu tam dali židli nějakou místnost a oni se mu tam chodili, neřeknu poklonit, ale pozdravit ho. Velmi... Posselta, myslíte? Posselta, ano, Bernd Posselta. No on byl přeci dlouholetým členem Evropského parlamentu. Ano, ano. A já nevím, jestli byl teda zvolen v těchto volbách. Nebyl. Myslím, že nebyl, ale přesto tam má takovou pozici, že si tam sednul a byl tam navštěvován mnohými. A na druhé straně jsou tam ti, kteří celé představují Merklová a spol. A ty chtějí udělat v podstatě z Německa a z té Evropy chtějí udělat přesně to, co popisoval hrabě Kudenhove Kalergy. Uh-huh. Takže tam jsou takové ty dva proudy, ale oni se ani, nevylučují, protože oni jsou přesvědčeni, ti sluníčkáři, ti vítači, že skutečně dělají dobrou věc pro Evropu, protože Evropa vymírá. Jenomže když si vezmete, kolik procent těch migrantů projevilo zájem o práci, tak to je promile procenta v celkovém množství těch, co tady jsou. Takže to je podle mého názoru špatná politika a musíme se tomu opravdu bránit. Tak mám tady další otázku, pane Semíne, na vás. Dobrý večer, pane Kapele i pane Semíne. Otázka pro pana Semína. Budete se znovu pokoušet o kandidaturu do ČTK, nebo to už není možné vzhledem k poslednímu kolu volby? Panu Semínovi fandím a přeji mu hodně úspěchu v další práci, píše Blanka z Prahy. No já vám, paní Blanko, moc děkuju za tu podporu, moc jí vážím. No a teď k té odpovědi. Tak mě by celá zajímalo, co byste mi poradila. Ta volba v tuto chvíli, v této fázi je vlastně ukončena tím druhým kolem. A nikdo nebyl zvolen. Já jsem vlastně, my jsme to možná neřekli, že jo, že to druhé kolo již proběhlo. Neřekli, myslím, že bylo 10. července, nebo řekli jsme to? Neřekli. Ale tam jsem dostal výrazně méně hlasů, než v tom kole prvním, z pochopitelných důvodů, jo, že poslanci ano, nebo většina poslanců ano, nakonec prostě podlehla té domluvě jejich předsedy Andreje Babiše, který měl tedy na tom poslaneckém klubu je vyzvat k tomu, aby mě tedy nevolili, aby zabránil prostě další eskalaci toho konfliktu se sociální demokracií. No nicméně, zvolen nikdo nebyl, tím ta volba končí a bude vypsána nová volba někdy na podzim, nejdříve v září, říjen. Je to nová volba, to znamená, že do ní mohou vstoupit noví kandidáti. A
A teď jde o to, jestli, já nevím, jestli mě bude chtít SPD znova nominovat, tak já jsem s nimi tedy o tom ještě nehovořil, jo, tak vlastně si říkám, jestli je to vhodná chvíle, jako to, ale zeptala jste se mě, tak já vám na to poctivě odpovím. Pokud budou mít zájem na tom, abych opět kandidoval, tak já kandidovat budu. A teď vysvětlím, proč. Já jsem o to členství v radě ČTK nestál z vlastní iniciativy. Já jsem byl osloven Tomiem Okamurou, jako i mým dlouholetým vlastně kamarádem, a my jsme podporovali taky jako akce Dost ve volbách do Evropského parlamentu a prostě známe se dlouho a on tak mi prostě se mě zeptal, jestli bych za ně byl ochoten kandidovat do rady ČTK na jednu z těch uvolněných míst. Já jsem si to nechal projít hlavou a souhlasil jsem s tou kandidatou. Ale nikdy jsem vlastně o nic takového neusiloval. Jo? Ale protože je mi to blízké téma, tak jsem kandidoval nakonec rád. I když jsem vůbec nepočítal, nepředpokládal, že by to mohlo vyvolat prostě takovou obrovskou pozornost, že by kvůli tomu se zachvěla i samotná vláda. Za normálních okolností bych asi možná většina lidí by řekla, no po tom, co jsem zažil, přeci nepolezu do té řeky podruhé a nenechám se zase podobným způsobem špinit těmi mediálními hyenami. A lidmi jako poslanec Kupka, který prostě neustále doteď vlastně šíří o mě, že jsem antisemita a tak dále, tak dále. Já nemám v podstatě možnost se pořádně bránit. Čili člověk by asi řekl, no tak to přeci za to nestojí a už jako se radši zase stáhnu jako, a budu dělat to, co jsem dosud dělal, nebo prostě do soukromí. A to je právě to, o co oni tolik usilují. Přesně, ano. A proto to dělají. Aby nás otrávili, zničili, abychom si řekli, to za to vůbec nestojí, jsme slabí, nemáme podporu, oni nás stejně zválcujou, radši se na to vykašlem, budeme se starat jenom o sebe, a prostě, ale my jim tuhle zemi prostě nesmíme nechat. Nesmíme. Takže ano, i za tu cenu, že mě zase budou špinit, že se budou šířit různý dezinformace o mně, že já nebudu mít možnost se tomu bránit jinak, než s pomocí přátel, jako je pan Kapal a dalších, že mám tu možnost se prostě k tomu taky nějak vyjádřit touto cestou, tak já říkám ano, stojí to za to. Je to, musíme, nesmíme se nechat jako otrávit. A i když jde, protože to je opravdu jako z pozice člena rady ČTK v této zemi se nedá ovlivnit téměř nic, ale symbolická hodnota toho je obrovská. Už jenom to, co to právě vyvolalo, je vidět, že přestože ta kavárna má obsazeno skoro všechno, ty mocenské páky drží pevně ve svých rukou, tak ona má pořád strach, ona se něčeho bojí. Představa, že nemá plně obsazenou i radu ČTK, v nich prostě vyvolává takovouhle paniku. To znamená, že prostě naší povinností, jako nás vlastenců, lidí, kteří tuhle zemi milujeme, kteří se hlásíme k jejím kořenům, tak si myslím, že máme prostě povinnost se za tu zemi prostě brát. Jo. A já jsem nakonec, já to prostě celých těch 30 let a vlastně déle, že jo, já to asi prostě jinak ani neumím. Já už i v těch 80. letech, prostě když jsem byl o něčem přesvědčen, tak jsem se snažil prostě podle toho žít, což mělo svoje následky, letěl jsem ze školy, jo, výslechy u STB, jo, a prostě, ale byl jsem přesvědčen o tom, že to je třeba, že prostě já bych, jo, ve svém svědomí jsem byl přesvědčený o tom, že to musím udělat. A když teďkon vidím po těch 30 letech, že to je přes kopírák to stejný, respektive, že prostě kulisy jsou jiný, ale že ten bolševik
nás zase válcuje, že nás zase kádrujou, že nás zase vylučujou z té společnosti, že nám zase říkají, co si máme myslet, jak, co máme jíst, jestli, a tak dále, jo, jestli, jakou máme uhlíkovou stopu a podobně. To prostě nesmíme se nechat jako jimi zválcovat a musíme se prostě ozývat, jo, i za tu cenu, že to prostě samozřejmě jako bude foukat a bude bolet. Já ani nevíte, jak rád slyším vaše slova, pane Semíne, protože jako kdybych to říkal já, víte, my dostáváme, konkrétně já dostávám velké množství dehonestačních mailů, SMSek a já nevím všeho možného s jedním cílem, protože stejně jako vy vadíte establishmentu a sluníčkářům kavárně, tak vadí i já a Svobodné rádio. A samozřejmě chtějí mě znechutit. Oni mají totiž tu ideu, že už jsem poměrně v letech a že si můžu říct, jestli mi to vůbec stojí za to. A přesně to, jak jste říkal, cítím i já. Dokud mi to zdraví dovolí, tak já to nemůžu vzdát, protože by potom ten hlas chyběl. A všichni vlastenci by to neměli vzdávat, ať si na nás vymýšlí lži, a to si vymýšlí lži, šíří nesmyslnosti, tak i přesto my musíme přesvědčit tu veřejnost, že tady zkrátka jsme a že tady budeme bojovat za to, za tu naši vlast a za to, aby mi předali těm našim nadcházejícím generacím aspoň takovou, jakou jsme ji dostali my. Máte můj obdiv, jako je to strašně důležitý, to, co děláte. A já netuším, jo, jakou máte přesně poslechovost, jestli vám třeba stoupá, nebo jestli je relativně pořád stejná. Ale já jsem přesvědčen o tom, že čím víc oni budou tlačit na pilu, tak tím víc my se budeme spojovat a tím poroste i ta naše prostě síla vnitřní i navenek. Jo? Já jsem o tom prostě přesvědčen. A oni dělají velkou chybu. Právě v tom, že si nevystačí jenom s tím, že prostě občas si prostě odplivnou. Ale tím, jak opravdu usilují o to, o tu naší jako diskreditaci, o to vyhnání jakoby z té společnosti těch slušných lidí a podobně, jo, tak ono to prostě zase vyvolává protiefekt. Že? A tak si myslím, že prostě narůstá i to naše prostě společenství, jako roste. I v tom přesvědčení, že to prostě nesmíme vzdát, že musíme spojit síly, že si musíme jeden druhému pomáhat. Jo? A děje se to. Děje se to. Ano, děje. A je to jinak strašně důležitý. O té poslechovosti, tak my jsme rádi, že nám neustále poslechovost stoupá. No to je skvělá. No, protože to je skvělá zpráva. Nás čím dál tím víc lidí si to řeknou, poslouchají a dokonce máme informace i o tom, že si nás někdo poslechnul jenom proto, že mu to někdo řekl a že si říkal, tak si poslechnu, jak tam kecají ty nesmysle a najednou zjistil, že ono to je o něčem jiným a začal nás poslouchat, tak to jsem vždycky strašně rád, když se tohleto dovím, protože to je účel naší práce, abychom otevírali lidem oči. Tak a teď tady mám další dotaz na vás. Zdravím, pánové, pan Semín je klasa, moc mu držím palce. Podařilo se mi dnes vyfotit dva arabáše na Praze 4 v Lidlu. Přijeli autem s německou značkou. Kam mohl zaslat materiál? Asi 2 z těch 12. Tak než řeknu další otázku, tak panu Petrovi z Prahy. Na našich stránkách je moje mailová adresa. Pošlete mi ty fotky na mou mailovou adresu na Studio Beta. A já to předám podle přání Tomia Okamury. Tak mu to přepošlu, protože on potřebuje mít něco v ruce, aby mohl interpelovat ministra vnitra Hamáčka. A teď dotaz na vás, pane Semíne. Co si pan Semín myslí o Rakousku? Jak asi dopadne? Díky, Petr z Prahy. No, tak, pane Petře, myslíte, no to se teď už nedozvím, že jo, ale
Jestli myslíte ty nastávající parlamentní volby, které tam tuším v září budou. Ano, ano, ano. Jestli se ptáte, jo, myslíte, že se ptá asi na toto, vidíte. No, těžko říci, no. To já teda rád bych měl křišťálovou kouli, no, v tuto chvíli. Já taky. no, jistě, no, protože my vlastně teprve teď uvidíme, jaký efekt měla, že ta aféra kolem předsedy té strany Štracheho, nakolik přesvědčila prostě tu část rakouské veřejnosti, která svobodné volí, že a nakolik, jo, nebo jestli prostě ti jejich voliči na tom rozeznali prostě určitou zpravodajskou hru, která evidentně, že jo, v tom měla nějaká zpravodajská služba prsty a využila prostě určitý chyb a slabosti prostě předsedy Štracheho potom k téhleté následné prostě kampani. Jo. A já tohle nedovedu odhadnout. Nevím, jo, protože sám té rakouské společnosti jako nemám s ní nějaký čilý kontakt, tak jako netuším, jaké jsou tam nálady a takže nezbývá mi, než se nechat jako překvapit. Já osobně si myslím, vzhledem k tomu, že tam není žádná jiná alternativa pro ty jako rakouské vlastence, než jsou ti svobodní, jo. I když se možná ten bývalý premiér Kurz, jakoby šéf té lidové strany, snaží v něčem napodobovat ty rakouské svobodné, tak si myslím, přesto si myslím, že prostě většinu hlasů těch vlastenců svobodní i tak dostanou. No, ale nakolik, jestli se bude jednat o prostě 15, 20, 25%, to já bohužel nejsem schopen odhadnout. No, přál bych si samozřejmě, aby ten úspěch byl co největší, ale já taky. Nevím. No. Já taky, ale já jsem optimista, pane Semíne, a já vám řeknu proč. Pan Štrache po té aféře těch zpravodajských her, to bylo velice správně řečeno, tak on se nechal napsat na kandidátku do Evropského parlamentu na poslední místo kandidátky svobodných. A přesto byl zvolen z posledního místa, vykroužkován preferenčními hlasy. Ale on se teď dostal do Evropského parlamentu, ale mandátu se vzdal s tím odůvodněním, že teď nemůže právě proto, aby se napravila ta jeho chyba, takže nemůže opustit Rakousko, takže se vzdal mandátu a že zůstane v Rakousku, bude pracovat pro svobodné. A takže já jsem v tomhle tom trochu optimista. No, kéž byste měl pravdu, no. Tak to já budu taky. Tak na tady další dotaz. Zdravím pana Kapala a váženého hosta pana Semína. Zajímalo by mě, jak se díváte na to, že Západ propaguje na jedné straně LGBT komunitu a zároveň promigrační politiku. Nejde to proti sobě? Děkuji za odpověď. René z Prahy. No, děkuji, pane René, to je taky velmi zajímavá otázka. Na první pohled to vypadá, jako by to šlo proti sobě. Ale když zvážíme, když si uvědomíme vlastně jak si tu povahu té ideologie, která podporuje prostě tyto procesy, tak už nám to tak překvapivě znít nebude, jo, ta jejich podpora. A to z jednoho prostého důvodu, protože vlastně to je jakoby v povaze vlastně téhleté, jaksi toho kulturního marxismu, že chtějí prostě osvobozovat vlastně všechny dosud takzvané utlačované skupiny. Jo. A mezi ně jsou řazeny jak teda ti migranti, jak prchlíci, migranti, jako takový nový vlastně proletariát do značné míry, tak i prostě ty LGBT, jo, čili pro ně to jsou prostě určitá beranidla, jsou to nástroje vlastně té kulturní revoluce, jo, takových těch revolučních společenských změn a jim je jedno, jestli tyhle ty skupiny si navzájem konkurují, nebo jo, jestli, že mají třeba mnohdy odlišné zájmy, to vidíme na jednu stranu, že jo, ti
multikulturalisté podporují vlastně tu homosexualizaci společnosti a současně i vlastně jakoby příchod islámu, že jo, do Evropy. A přitom prostě islám, kdyby se Evropa stala opravdu, se dostala do područí islámu, no tak tyhle ty LGBT komunity jako okamžitě jako přehodnotí nebo jo, si uvědomí, že se prostě ocitají v nepřátelském prostředí. Jo. Ale to těm kulturním marxistům nevadí, protože v tu danou chvíli, kdy vlastně oni boří ten starý řád, tak k tomu používají jakýkoliv prostředek. Jo. Přestože ty jednotlivé skupiny mají třeba i protichudné zájmy, tak v tu chvíli prostě oni je podporují prostě proto, že vlastně slouží jim vlastně k rozvracení prostě té staré společnosti. Ano, ano. Já bych řekl ještě jenom velice krátce k tomu, že pokud by se někde, a už to vidíme na Anglii, nemůžu říct Velké Británii, ale na Anglii, že tam pomalu přebírá vládu islám, protože už asi 8 nebo 9 velkých měst, včetně Londýna, ovládají jako starostové islámisté, muslimové, tak oni potom tyto komunity s hrůzou zjistí, že jsou podle ortodoxního islámu určeny k likvidaci, protože v Koránu se píše, že se mají svrhávat všechny homosexuálové z nejvyšší budovy v okolí. Ano. Takže to potom s hrůzou zjistí, ale bude to už pozdě. A ano, v Anglii už je, že jo, tam jsou některé školy, kde se už tenhle ten problém řeší, ano. Kde ty školy se vlastně jsou už jakoby většinově tedy pod teda diktátem islámu a řeší se tam tato problematika, otázka, že jo, protože do té doby vlastně ty školy byly právě nejen multikulturní, ale i velmi liberální, pokud je právě o ty otázky jako té sexuální identity a tak. No a to končí. To ano, prostě končí. Ano. A teď ty sluníčkáři vlastně neví, co s tím, že jo? Přesně na, jako, na kterou stranu se teď přiklonit, jo? Je to v několika tak, školách v Anglii, o tom u nás mluvil posledně, když tady byl, tak o tom mluvil Ben Kuras, protože on tam žije částečně na střídačku, tady a tam. Tak on říkal, že tam jsou školy, kde je převažuje ta islámská dětská komunita a tam už se ta genderová politika na těch školách nesmí vyučovat. Ano, ano. Takže tady vidíme, že to jde proti sobě, no a uvidíme, jak to dopadne. Ale mám tady další otázku. Ptá se Milan Stěrlicka. Co myslíte, podaří se nám Čechům odtrhnout se od EU a máme ještě nějakou šanci? No, nevím. Já myslím, že tu nikdo reálně o takzvaném Czechzitu, možná s výjimkou SPD, asi jako neuvažuje. No a možná, že ani vlastně SPD to nemá jakoby přímo ve svém programu. Stejně to jako ve svém programu nemá ta skupina Identita demokracie, nebo jak se jmenuje, že ta skupina v Evropském parlamentu s Marine Le Penovou. Ano, včera, ID ale, skupina, ano, frakce. Ale já myslím, že se spíš budou tyto strany prostě snažit o jakousi vnitřní demontáž prostě té Evropské unie. No. To znamená sypat písek do soukolí. Jo. Ona je otázka, samozřejmě já jsem, pokud je o mě samotného, tak já jsem už tehdy v tom roce 2004 hlasoval proti vstupu. Já taky. České republiky do Evropské unie. Jo. Takže kdyby bylo referendum, tak já v tuto chvíli pochopitelně volím stejně. To znamená, že bych byl pro odchod. Jo. Ale na druhou stranu si myslím, že nejoptimálnější by byl prostě nějaký, pokud možno tedy alespoň relativně pokojný jako rozpad té Evropské unie a nějaká rekonstrukce na prostě rozumnějších základech, protože jsem pochopil, že všichni stojíme o to, aby ty evropské národy a státy opět suverénní, aby spolu spolupracovali, že jo? Aby si nešli po krku, aby tady nevznikaly nějaké silné třenice a konflikty. Takže tu spolupráci těch evropských států si přejeme, že? Ale nepřejeme si prostě jako diktát, že? Nepřejeme si
Nepřejeme si prostě jeden centralizovaný stát, který všem diktuje prostě, jak mají žít. No. Tak pokud by se toto podařilo, tak by to bylo optimální. No. Pokud by to z nějakého důvodu nešlo a ukázalo se to, že to je prostě utopie, že to je neproveditelné, že Evropská unie se nedá prostě zevnitř rozložit, změnit, tak pak jsem samozřejmě pro ten Czechzit. Jo. Ale to tady musí někdo jako vůbec politicky uchopit. Zdá se, že ani Trikolóra s tím jako nedávno vznikla, s tím nějak jako zatím ne, zvlášť nepracuje. To jsou proti tomu. No, jsou dokonce možná, no vidíte. No. Takže to jste asi líp informován než já, ale jo, takže v tuto chvíli se mi nejblíž vlastně tomu Czechzitu zdá jako SPD, že jo, ale SPD prostě v tuto chvíli nemá většinovou podporu v této společnosti, takže je asi velmi nereálné očekávat, že by se tu dalo něco takového jako referendum o vystoupení v tuto chvíli prosadit. Jo. Ale je strašně důležité, že vůbec SPD to téma obecného referenda a i referenda tedy o vystoupení z Evropské unie, že prostě drží a pořád to jako politický téma má, přestože to aktuálně vlastně jako to referendum je vlastně nepředstavitelné, jo, že by mohlo být uskutečněno. Já to říkám, když se mě takto lidi ptají, tak to říkám jedce velice jednoduše. Odchod z Evropské unie, protože já osobně jsem přesvědčen, že je nereformovatelná. Ano. Tak odchod z Evropské unie záleží na nás, na lidech. Až dostane SPD ve sněmovních volbách tolik hlasů, že bude nejsilnější stranou v republice, bude sestavovat vládu, tak spolu s tou koalicí, protože si vybere koaličního partnera, který na to kývne, prosadí obecné referendum, vyhlásí se referendum o vystoupení z Evropské unie a bude opět na nás, na lidech, na všech voličích, občanech České republiky, jak se k tomu vyjádříme. Tohle to já, pane Semine, odpovídám těm lidem na tuto otázku. Byla by to ta ideální cesta, pochopitelně, ano, protože byla to taky pokojná, že jo? Ano, pokojná, prostě demokratická. Je to na nás, jako každá, všechno. Každá jiná asi v sobě má nějak zahrnuto prostě, bohužel i nějaký jako větší, velký otřesy, že jo? Ano, nebezpečí. Nedej bože i násilí ano, a tak. Ano. Další dotaz, nebo dotaz, to není dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Názory pana Semina jsem neznala, ale jsem velice ráda, že poznávám dalšího normálního člověka. Pane Semine, moc si vás za vaše názory vážím. Magda z Prahy. Já vám moc děkuji, Magdo. To opravdu jste mi udělala radost. Děkuji. A je dobře, že jste u nás vystoupila. Já doufám, že ne naposledy. No, já děkuji moc krát, pane Kapale, za tu příležitost. Já vás moc rád poslouchám a dlouho vás, že tu vaší práci sleduji a mám k vám obdiv, takže to díky za tu možnost, kterou jste mi dneska dal. Já budu otravovat častěji, nebojte se. další dotaz. Dobrý večer, díky za výborný pořad. Jsem moc rád, že slyším pana Semina osobně. Jeho slova bych mohl z fleku podepsat. Chtěl bych se zeptat, kdyby mohl, jak by řešil celou situaci v ČT a neúnosné poplatky za Sajrajt, kterými nás krmí, a kdy mu propagandu pouští hlavně socialistické seriály a estrády, což je za ty obrovské prostředky už do nebe volající. Díky, Jirka, Jirka Pardubice. No, pane Jiříno, samozřejmě ta situace v České televizi je prostě naprosto katastrofální. Jo. To znamená, to není o nějaké kosmetické změně, to je o prostě naprosto zásadní proměně vůbec celé té instituce. Otázka, jestli vůbec má existovat veřejnoprávní televize, jestli už, buď když už teda existuje, jestli nemá být prostě otevřeně státní s nějakými novými ano. pravidly hry. Ano. Ale v tuto chvíli je bezpodmínečně nutné, aby se zcela změnil ten management. To znamená, musí padnout prostě generální ředitel České televize, ten by měl být prostě odvolán z fleku, protože ta televize vůbec se neřídí zákonem o České televizi. Ta při nejmenším po spacákové revoluci, po té televizní krizi v roce 2000 je prostě zprivatizována do rukou prostě té
skupin, které dneska říkáme kavárna, tehdy prostě, už nevím, jak jsme jim říkali, ale prostě takové té určité havlisticky, že jo, zaměřené elity, pseudoelity. No a ty tam obsadili vlastně úplně všechno, že jo, a za tu dobu od toho roku 2000 si tam prosadili vlastně všechny svoje zájmy, které měli a pevně tu instituci prostě řídí a my prostě povinně platíme. Jo. Je to prostě do nebe volající nehoráznost a je zapotřebí prostě s tou Českou televizí něco jako udělat. Jo. Ona teda na druhou stranu klesá sledovanost. Jo. Ono to vysílání je tak. Ono po formální stránce, třeba po technické stránce, může být třeba relativně kvalitní, ale po té obsahové stránce jde opravdu dolů a stává se z toho, jak tady pan Kapal už na začátku říkal, opravdu jenom nástroj poměrně tupé propagandy. A ono je to čím dál tím víc do očí bijící a to znamená, že postupně lidé od té České televize prostě odvrací oči. Jo? Pořád jí sleduje asi ta starší generace, která je navyklá na to, jakoby přijímat, sledovat ten svět očima televize. Ty mladší generace teda ty spíš používají už jako jiné prostředky, že jo? Prostě internet a sociální sítě a podobně. Ty už tu televizi, ta televize je tolik... Jsou jiné samozřejmě... jiná média, která prostě tu mládež deformují, jo? Ale ta Česká televize už to tolik není. No. Ale nicméně pořád má v té společnosti prostě svůj vliv, to je prostě nesporné a je na místě prostě do toho rázně zasáhnout. Ale zase je to prostě o té politické vůli. Jo? Protože je docela dobře, že jo, to asi jako víme všichni, že už delší dobu nebyly schváleny ty výroční zprávy, což pokud to tak bude pokračovat dál, tak to opravdu nastane situace, kdy ta rada České televize by mohla být odvolána a přejmenována a kdyby byla teda převolená, kdyby prostě se do ní dostali jako rozumnější lidé, než v ní dneska jsou, tak by to třeba mohlo tím managementem trochu otřást, ale to by do toho musel někdo prostě politicky jít a zase kromě SPD tady nikoho prostě nevidím, kdo by na tu šílenou situaci upozorňoval. Naopak, že jo, celý ten takzvaný demoblok neustále jako musíme bránit veřejnoprávní média, jakoby za A je někdo lušil, za B jakoby byla veřejnoprávní. Vždyť nejsou, že jo? Vždyť slouží jenom jedný skupině názorový prostě té kavárně, to je prostě názorový monolit, a nepustějí tam nikoho jiného do toho. Mají tam blacklisty, mají tam prostě, jo, lidi z našeho prostředí by si tam nikdy nepozvali, tak jak je pak veřejnoprávní médium? Tak tady máme zdravici od pana Vladimíra, od pana Leoše Buckýho, že vám drží palce a přeji vám hodně úspěchů ve vaší práci. Já moc děkuju. A protože tady máme strašně moc SMSek, tak děkuji, pane Semíne, za odpověď. Blanka z Prahy, přesně to jsem chtěl slyšet. Budete-li znovu osloven SPD, jděte do toho, stojí za vámi hodně lidí. Nesmíme kavárně ustupovat a musíme ji naštvat, kdykoliv budeme mít tomu příležitost, píše Blanka z Prahy. Já teď mám ještě jednu SMS-ku. Díky, paní Blanko. Dobrý večer, přeje paní Irena. Musíme bojovat, nebo nás muslimové a arabové, kteří jsou dováženi na zničení Evropy, tak nás převálcují. Je to dlouhá SMS-ka, takže v tomto smyslu od paní Jirenky. Tak a teď je poslední, abych to co nejvíc... To moc děkuji, pane Kapole, za odpověď. Jo, a výběru hosta. Super vysílání na Colors of Ostrava. Vystoupí Volner, Friedrichová a další pakáž. Snad tam bude i Dvořák. Ještě, že neplatím poplatky. Díky moc vám oběma, Petr. A PS fotky pošlu. Pane Petře, děkuju. Tak, pane Semíne, ještě jsem, bohužel se omlouvám Pepovi ze severu, protože jsem chtěl přečíst tyto SMSky a že jsem mu nevzal telefon, ale už se nám taky nachýlil čas. Ono to chce. Vidíte, nám to uteklo. Uteklo, vždycky to utíká rychle, ano. Takže, pane Semíne, já vám moc děkuji, že jste si na nás udělal čas. Bylo to pěkný popovídání. Sám nakonec jste viděl reakce lidí.
že se jim to líbilo. A já vám budu držet palce, samozřejmě, že až tady bude zase Tomio, tak mu řeknu, že by bylo nutné, aby vás zase nominovali do té příští volby, a věřím, že to udělá SPD, protože jsou to stateční kluci. No a uvidíme, jak to dopadne. No a za čas já zase se s nějakýma tématama ozvu a budeme si o nich povídat a budeme i, protože vaše články třeba na protiproudu jsou velice dobré. Děkuju. Takže budeme mít určitě si o čem počít povídat. Ještě jednou díky moc a přeju vám, ať se vám všechno daří a ať jste stejně tak neochvějně stateční jako dosud. To jste moc hodnej. Já moc děkuju za pozvání a vám taky přeju všechno dobrý a hodně, hodně posluchačů, ať vám narůstá ta posluchačská obec a hlavně hlavu vzhůru a nesmíme se nechat. Nesmíme se nechat, přesně tak. Přesně tak. No, držet při sobě. Ano, je to tak. Takže ještě jednou díky a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s vzácným hostem, panem Michalem Semínem, který tady byl poprvé a já věřím, že ne naposledy. Předávám teď vysílání dalšímu studiu a věřím, že se vám další pořady budou taky líbit. Odsud ze studia Beta vám přeji dobrou noc.